Dobrý den, já jsem Radka a jsem absolventkou doktorského studijního programu Ekonomika a management u nás na fakultě. A já jsem Dan, student doktorského studia. V tomto videu bychom chtěli představit, o čem je doktorské studium. Čím je charakteristické? A co vám přinese nejen do osobního, ale i pracovního života. Doktorské studium můžeme vnímat jako bránu do vědeckého světa. Přestože se jedná stále o studium, není doktorské studium studiem v pravém slova smyslu, ale spíše proměnou studenta ve vědce. Studenti již nechodí na tradiční přednášky a semináře. Místo toho provádějí vlastní tvůrčí práci ve své vědecké oblasti, ale vzdělávají se právě v té oblasti, ve které bádají a která je pro ně zajímavá. V rámci své vědecké práce zvýšíte své dovednosti a znalosti, například v rámci zpracování dat, vědeckého myšlení či používání různých výzkumných metod. Při vědeckém bádání budete u zrodu nových poznání nebo objevů, můžete přijít na převratnou myšlenku nebo nápad. Při studiu se můžete zapojit do různých vědeckých projektů nebo být držitelem vlastního projektu s vlastní tematikou. Pokud budete pro své vědecké bádání potřebovat například specifický software nebo hardware, či realizovat průzkum v rámci celé České republiky, tak i na toto můžete v rámci rozpočtu projektu získat finance a nakoupit si například zařízení umožňující záznam oční zornice, který jsem v rámci projektu studentské grantové soutěže pro své bádání získal já. Práce v projektech přináší možnost realizovat vědecko-výzkumné aktivity i s podporou dalších doktorandů, akademiků či odborníků z praxe. Naučte se tak pracovat v týmu anebo jako řešitel rovnou celý tým řídit. Pokud tě baví cestování, máme pro tebe dobrou zprávu. V rámci svého studia budeš mít možnost se účastnit mnoha zahraničních cest, a to v podobě konferencí, letních škol, workshopů, anebo samozřejmě cestování v rámci Erasmus+. Díky tomu si nejen zlepšíš svoji angličtinu, ale také si rozšíříš obzory v tom, jak se bádá v zahraničí, jaké trendy ve zkoumané oblasti ostatní výzkumníci vidí, nebo se naučíš například pracovat v software, které vědci používají pro analýzu a vyhodnocování primárních dat. A nejlepší na tom je, že tyto zahraniční cesty a akce mohou být financovány školou anebo právě prostřednictvím rozpočtu v rámci vědeckých projektů, kterých budeš členem. Jako doktorant se můžeš zapojit také do výuky a podílet se na vzdělávání dalších generací studentů. Nejen, že budeš mít podíl na rozvoji studentů, které můžeš motivovat, vzdělávat a posouvat v životě dále, ale zlepšíš si také své prezentační dovednosti a odstraníš případnou nervozitu při prezentování před více lidmi. Doktorské studium tedy nebere jako studium, ale spíše jako příležitost vzdělávat se v oblasti, která tě zajímá, a hlavně jako možnost přispět do ní svými novými poznatky. Pokud máš zájem, klikni na odkaz, kde se dozvíš všechny podmínky přijetí do studia. Těšíme se na tebe.